Než se dostaneme k samotnému top tenu, chtěl bych vám jenom říct, že po delší debatě s Twitch chatem jsme se rozhodli, že postapokalyptický film by se měl z většiny odehrávat po apokalypse. Já vím, šokující informace. Proto tu nenajdete spoustu věcí, které byste možná na tomhle listu čekali. Jo a tak je to 11 filmů, vlastně ne 10, protože neumím udělat top ten nebo co. Já jsem Medojet a tohle je vaše denní dávka nerdství. První na seznamu je Zombie Land, což je komedie. Jediná komedie je na tomhle listu a odehrává se v době zombie apokalypsy. V hlavní roli tu máme Jesseho Eisenberga, Woody Harrelsona a Emu Stone. A musím říct, tohle je fakt super zábavný film. Možná i lepší než některý, co jsou na vyšších příčkách tohle žebříčku. Ale upřímně mi nepřipadá, že když si někdo zapne takový top ten post apokalyptických filmů, tak má zrovna náladu koukat na komedii a proto je Zombie Land tak nízko na tomhle žebříčku. Navíc jsem tak dlouho předovnával prvních pět míst, až mi z toho začíná hrabat. Nicméně, pokud náhodou máte na komedii náladu, tak tahle je jedna z nejlepších v post a po žánru. Dál tu máme cestu. Většina lidí zemřela při blíže nespecifikované katastrofě a spolu s nimi už jsou pryč i zvířata a rostliny. Jídlo došlo už před dlouhou dobou a někteří se uchýlili ke kanibalismu. Světem se pohybují buď jednotlivci s vozíky, kteří se snaží najít jídlo, nebo ozbrojené skupiny, co je loví. No a tímhle bordelem se šine Vigo Mortensen se svým synem. Snaží se dojít na jich k moři, protože doufají, že tam ještě existuje nějaká civilizace. Tenhle film je nejspíše nejdepresivnější na celém seznamu. Vigo hraje jako vždycky skvěle a scény z minulosti, kdy ještě žije jeho žena, jsou opravdu silné. Jeho syn je trošku otravnej a film často, no aspoň občas, vysvětluje scény, které se odehrávají místo, aby nechal obraz a hudbu na diváka prostě působit, ale pokud máte náladu bejt dvě hodiny v depresi, cesta je skvělá volba. Následují potomci lidí. Už skoro 20 let se nenarodilo žádné dítě. Beznadějné vymírání vyvolalo ve světě anarchii. No a poslední země, kde je tak trochu pořádek, je Velká Británie, a to jen díky totalitnímu režimu, který byl brzy po začátku této krize nastolen. No a v tomhle světě žije Theo. Byrokrat, který mu je všechno tak nějak jedno a přijal, co se děje, a čeká na svůj konec. Jenže pak mu do cesty přijde bývalá přítelkyně, která bojuje v odboji proti britské vládě a právě našla těhotnou dívku. Tenhle film má všechno: originální apokalypsu, realističnost, solidní herce, tuny emocí, i nějakou tu akci. Přestože pokud chcete něco akčního, tak postupte dál v tomto top tenu, budete tam mít lepší nabídky ale musím říct zkrátka, potom si lidi mě překvapili, je to fakt výborný film, viděl jsem ho právě kvůli tomuhle z tomu top tenu a prostě doporučil vám, abyste mu dali šanci. Pokračujeme 28 dní poté. A tenhle film byl pro spoustu lidí prostě ten, ta první solidní zombie záležitost, kterou viděli a pro mě to bylo stejně. Upřímně, od té doby jsem neviděl v tom žánru zombie moc věcí, který by 28 dní poté nějak extrémně překonali. Tahle relativně realistická a brutální verze zombie apokalypsy s velice komorní a beznadějnou atmosférou je podle mě něco, co by si žádný fanda zombie neměl nechat Ujít. Ok, následuje Snowpiercer a v tomhle filmu celou zemi pohltila doba ledová a zbytky lidstva přežívají ve vlaku, který jezdí kolem dokola. No a v tomhle vlaku jsou přední vagóny, kde jsou bohatý lidi a zadní vagóny, kde jsou chudý lidi. No a chudý lidi už mají dost a rozhodnou se pod vedením kapitána Ameriky, uh, sorry, Chryse Evance, dostat do předních vagónů. No a to je v podstatě celý děj. Musím vás tak trochu varovat, že ve filmu najdete místy tak trochu nekvalitní digitální triky, ale atmosféra špinavých vagónů je fakt top a herci taky podávají excelentní výkon. Celá myšlenka je navíc prostě zajímavá a jiná než většina posta po filmu a navíc tu máme velice zajímavý komentář k řekněme sociopolitický situaci, k takový nerovnováze mezi bohatými chudejma a tak podobně. Takže Snowpiercera zkrátka musím doporučit. Dále to máme Tiché místo, což je mysteriózní horor z roku 2018, kde v hlavní roli hraje jeho režisér John Krasinski a po boku mu stojí jeho žena Emily Blunt, což samozřejmě zaručuje, že oba mají na plátně fakt skvělou chemii. Nicméně, co je na tomhle snímku mnohem zajímavější, jsou monstra, který zavinili celou tuhle apokalypsu. Nedozvíme se sice úplně přesně, kde se na Zemi vzali, nebo jako přišli jak nějak hádám z vesmíru, jestli si to pamatuju správně, ale co je důležitý je fakt, že dobře slyšej a díky tomu musí být všichni neustále velice potichu. Možná si myslíte, že to je to jenom hloupý gimmick, ale díky tomu se spousta neuvěřitelně napínavých scén může odehrávat za denního světla, což je velice cool. Přestože finální akce je samozřejmě v noci. Nicméně, stejně jako u Snowpiercera, musím ocenit originalitu i herecký výkony. Navíc tenhle horor byl po dlouhý době první, co se mě snažil zarazit do sedačky tísnivou atmosférou a ne mě z ní schodit na zem s pomocí jumpskéru. a to já prostě cením. Pokračujeme filmem Já ja, legenda. Ano, tohle je technicky vzato další zombie apokalypsa, ale je o tolik jiná než ty ostatní, že mám vlastně pocit, že se ani nepočítá. Will Smith hraje člověka, který je poslední na zemi, nebo si to aspoň myslí a zoufale se snaží kontaktovat nějaký ostatní, ale prostě se mu to nedaří. No a je poslední, protože se objevila jistá nákaza, která mění lidi v tyhle nechutný hajzly, který mají kůži velice citlivou na světlo, takže můžou ven jenom v noci a volný čas stráví požíráním všeho, co jim přijde pod zuby. Jak která, chápete, vil může svoje dny trávit relativně v klidu a v noci se zkrátka zavírá doma. Mám jem, že k napsání scénáře k tomuhle z tomu filmu vedla taková ta představa, co byste dělali, kdybyste byli poslední člověk na planetě, jakože, jak byste si užívali všechny ty cool věci, co máte k dispozici a tak podobně. A musím říct, že je to po velkou část filmu poměrně velká zábava. Jenom bych vás chtěl upozornit, že tenhle film existuje se dvěma konci a jeden z nich je výrazně lepší než ten, co byl v kině, zkrátka. Čili najděte si když tak tu verzi s koncem, co byl jenom na DVD, protože studio zkrátka zařídilo, že v kinech byl tenhle ten film docela posraný tím, jak skončil. A jinak Will Smith je prostě charismatický, je tu solidní akce, je tu fajn pes a zkrátka je to fajn film. Následuje planeta opic a to, že by lidstvo ovládli inteligentní opice je tak trochu přitažený za vlasy. Jako uznejte sami, jak by sakra dokázali porazit lidi ve vrtulnících nebo letadlech, když sami podobnou techniku nemají. Nicméně i tak jsou všechny staré filmy z téhle série kultovní a ty nový přinejmenším dobrý. Samozřejmě, že já si do tohle seznamu můžu vybrat jen jeden a tím je pro mě osobně War for the Planet of the Apes. Ano, ten vzácný případ, kdy je český název Válka o planetu opic mnohem lepší než originál. Každopádně v tomhle filmu opice vedou válku proti lidem a samozřejmě, že opičí stranu vede Cezar, kterýho skvěle hraje Andy Serkis. Lidi vede Woody Harrelson, který taky odvládí výbornou práci a Tenhle film je prostě plnej zajímavý akce, jsou tu fajn herci, skvělý efekty na opicích. Zkrátka, jestli máte náladu na nějaký akční drama, tak tohle vás určitě nesklame. Další na seznamu je Mad Max Fury Road, což je za mě osobně nejlepší Mad Max, ale pokud jste žádný z těchto filmů neviděli, tak můžu doporučit vlastně všechny, vlastně všechny, ok. Každopádně ve Fury Road máme velice jednoduchý děj, kdy se Mad Max a Fury Rosa vydávají na cestu tam a zase zpátky, podobně jako Hobbit. No a tahle cesta je samozřejmě plná řvoucích motorů a kulervoucí akce fakt nádherně vypadajících záběrů a navíc úžasné hudby. George Miller si s tímhle filmem opravdu vyhrál, využil mnoho praktických efektů, šílených nápadů, obsadil skvělý herce, zařídil zajímavý masky a ve filmu je cítit hodně silná inspirace 80. lety, takže čekejte určitou dávku 80. prostě cheesy faktoru, ale Dohromady tenhle film je výborná akční jízda, která vám určitě skvěle uteče. No a tím se dostáváme na první místo top tenu, který má ale ještě o jedno místo víc, takže to je jedno. Matrix. Když jsem dával na streamu dohromady první verzi tohohle z toho top tenu, tak jsem měl napsaných 9 filmů a najednou někdo napsal do chatu Hele, nechybí ti tam náhodou Matrix? A já se doslova chytil za hlavu, protože mi nebylo jasný, jak se mohl na tenhle skvost zapomenout. Každopádně nejspíš nemá cenu, abych vám tu moc připomínal děj, ale vzhledem k tomu, že u ostatních filmů jsem to udělal, Lidstvo vytvořilo umělou inteligenci, která se následně vzbořila a udělala si z lidí baterky. No a následně jim vytvořili virtuální realitu, aby se během toho baterkování nenudili. No a v téhle virtuální realitě, že je týpek jménem Neo, který tuší, že něco není v pořádku, následně objeví odboj proti těmhle robotům. Vysvobodí z Matrixu a všichni společně bojují proti strojům, jak v virtuální realitě Matrixu, tak i v normálním světě. OK, pokud jste tenhle film neviděli, tak byste to fakt měli napravit. Jedná se o naprosto ikonický sci-fi z konce 90. let, který svým unikátním vizuálním efektem inspirovalo hodně filmů, co přišly po něm. Pokud chcete nějakou plně plnou verzi tadyhle z té oslavný ody na Matrix, koukněte se na video, proč je Matrix absolutně geniální, který máte v pravém horním rohu. No, než přijde první místo, je tradičně tak nějak čas zmínit filmy, které se nedostaly na tenhle ten seznam. Máme tu Cargo, solidní film s vynikajícím Martinem Freemanem v hlavní roli. Máme tu tradiční zombie apokalypsu, během který se Martin pokouší ochránit svoji ženu a dítě. Celý je to dost komorní a rozhodně nečekejte nějaký epický nebo šťastný konec. Bohužel celý film působí tak nějak nataženě, aspoň pro mě. A svět, ve kterém se odehrává, je relativně nezajímavý. Navíc existuje Kraťas, podle kterého tenhle ten film vzniknul a ten je normálně na YouTube a nabízí v podstatě ten samý děj v mnohem kompaktnějším balení. Takže přestože mám nejhorší produkci, tak ve finále musím doporučit spíš ten. Logan se nedostal do top tenu kvůli jednomu jednoduchému faktu. Listvo vlastně neprošlo žádnou apokalypsou, to je jenom mutanti. Nicméně pokud máte rádi superhrdinský filmy i post a Logan je určitě něco, co musíte vidět a je to velice temný, krvavý film se silnýma emocema a vynikajícím Hugh Jackmanem v hlavní roli. Dál tu máme klasiku z dob minulých, Vodní svět, což není nějak extra úžasný film, ale apokalypsa v něm je výrazně jiná než ve všech ostatních filmech. Svět tu byl totiž zatopen, jak šokující s názvem Vodní svět. A všichni žijou na lodích. To je podle mě samo o sobě dost na to, aby se aspoň někdo řekl, hej, to zní zajímavě, ale předem varuju, je to typický 90 blockbuster, čekejte cringe a čekejte spoustu věcí, které se točej. To je jako highlight tohle z toho filmu. Věci, které se hejbou, to je prostě důvod, proč byl tenhle ten film natočený. Pokračujeme Bird Boxem, film od Netflixu se Sandrou Bullock v hlavní roli. A ne, že by byl špatný, ale nic světoborného to podle mě taky úplně není. Nicméně podobně jako v tichém místě je tu přežití možný jenom díky tomu, že člověk přestane něco dělat, něco co dělá fakt často. A zatímco v tichém místě to bylo mluvení a zvuky obecně, tak tady je to koukání. Hm, tahle věta zněla v mojí hlavě výrazně líp, ale nevadí. Každopádně gimmick je to zajímavý a film rozhodně není špatný, akorát má podle mě prostě docela daleko k dokonalosti. Somrak mrtvých je jeden z filmů, který jsou v tomhle seznamu, protože jsem čekal na sraný lidi v komentářích. Jak si mohl dát zombie let to ten seznam? Vynechat čálo, no, no, takže Soumrak mrtvých jednoduše nesplňuje počáteční kritérium o tom, že by se film měl odehrávat poté, co apokalypsa proběhla. Nicméně, pokud máte rádi britský humor a chcete se kouknout na tak vypukla jedna fakt vtipná zombie apokalypsa, tak tohle můžu určitě doporučit. Pokračujeme prvním místem a. To je samozřejmě 12 opic. Pro mě osobně naprosto legendární film. Bruce Willis hraje Jamesa Koula, podle kterého si repér James Cole vybral jméno, cestovatele časem, který se snaží zabránit vypuštění viru, který zabil 99% obyvatel země a přinutil zbytek lidstva žít v podzemí. Je sice pravda, že v tomhle filmu není zas tak moc budoucnosti, proto jsem taky udělal 11 míst, abych tam dal opravdu 10 férových post a po ale skvělý herecký výkony Bruce a Breda Pitta, neuvěřitelná atmosféra i vizuál a samozřejmě děj tak komplikovaný, že by se o něm dala napsat celá kniha která o něm napsána i byla. Tenhle film patří mezi věci, který by měl povinně vidět každý, kdo se zajímá o filmy. A proto si zasloužil první místo na tomhle seznamu. To by bylo všechno k tomuhle z tomu tomuto videu. Prosím vás, opravdu neberte to pořadí moc jako seřazený podle nějaký kvality. Seřadil jsem to víceméně náhodně až na první dva filmy. Každopádně, díky moc vám všem za sledování. Speciální díky MVP Patronům. Samozřejmě můžete dát like, dislike, odběr nebo kouknout na nějaký další moje videa. Mějte se a kdy příště.